Častou otázkou bývá, jaký je rozdíl mezi psychologem a psychiatrem a kdy se ke komu objednat, kdy koho navštívit. Psycholog je vysokoškolsky vzdělaný odborník, který vystudoval psychologii a v rámci školy se specializuje na psychologické poradenství a psychodiagnostiku. Psycholog klinický je ten, který pracuje prostě s pacienty, s lidmi, kteří potřebují pomoc, poradit nebo se přijdou léčit s nějakým psychickým problémem. Psycholog nepíše léky na rozdíl od psychiatra, který je lékařem, vystudoval medicínu a má psychiatrickou atestaci, specializaci v psychiatrii. Často to bývá tak, že pokud si lidé chtějí o svých problémech povídat, a nebo pokud prostě vlastně jsou otevření tomu řešit svůj problém psychoterapeutickou cestou, to znamená vlastně pomocí rozhovoru, tak vyhledávají psychologa. Pokud byste o svých problémech moc mluvit nechtěli, ale chtěli byste nějaký rychlý zásah, rychle nějakým způsobem tu situaci změnit, anebo pokud navštívíte psychologa, ale zjistíte, že společně zjistíte, že je potřeba vlastně nějak podpořit ten proces té změny k lepšímu ještě víc, tak pak je určitě výhodné navštívit psychiatra, kde často ta řeč bývá, co se týká léčby nebo nějaké pomoci, tak ta řeč bývá o lécích, o psychofarmakách.